úspěchu pečeně s Verčou jsem se rozhodla, že naučím péct svou další kolegyňu a tentokrát Hanku Burdovou. Ahoj, Haní. Ahoj, Leni, dobrý den. Haní, prosím tě, čo ty a kuchyňa a celkovo pečeně? Tak jelikož už tady před tou kuchyní, před tou plotnou stojím, tak není čas na hrdinství, takže se přiznám, že péct neumím, nepeču, ale naopak docela vařím, neříkám, že každý den, ale vaření mě baví a klasicky si najdu recept a uvařím to a většinou je to v pohodě, ale péct neumím, takže jsem ráda, že máš tu odvahu, silné nervy a přizvala jsi mě a něco mě naučíš. No, tak právě ta odvaha, ta mi trochu chýba, ale zase jsem ráda, že jsi tu, lebo aspoň budeme moct vyvrátit také ty mýty o tom, že blondýny nič nevedia. Ale víš čo, po těch zkušenostech s Veronikou jsem se připravila, takže dnes to bude naozaj bezpečné pečenie. Môžeme ísť na to. Jdem na to. Ani tak dnes to nebude pečenie v takom pravom slova zmysle, lebo predsa len si začiatočník. No. Děkuji, ty kápova. Ale urobíme si taký jednoduchý dezert. Sú to palacinky s vanilkovým krémom a karamelizovanými hruškami. Ja to miluju, všetko dohromady. Tak super, poďme na to palacinkové cesto. Ja ti ukážem, čo na to potrebujeme a ty sa na to vrhneš. Potrebujeme na to 220 g múky, pol litra mlieka, trochu oleja na osmaženie, dve vajíčka, potom čo to tu máme, vanilkový cukor a trošku soli. No, dobře. Jdeme na to? Jdeme na to. Přesně, je to strašně jednoduché, úplně klasika. Já teda možná už jednou, dvakrát jsem palačinky zkoušela. No, vidíš. Takže výborně, takže toto tam nalejeme. Takže uvidíme. Myslím, že toto rozbít ve vajíčka. Děkuji. A já už pomaličky se vrhnem tuto na tu jednu panvičku a dám ji rozpálit. Můžu to tady no, to jsem zvědavá, jako blondýna rozbíjí vajíčka. Výborně. Žádný strachy. Prostě ty jsi šikovná, se nezdáš. Já se chci vdávat, takže jako to. Takže zkouším to nejlepší. Někam to sem polož, jo. Ano. Aby si mě neosočila jako Verču minule, že největší nepořádek je kolem ní. Poriadku milovná. Takže toto tam máme, dvě vajíčka. Teraz tam daj ten vanilkový cukor. To je všechem. Výborně, ano, všetok. A štipku soli. Tak Leni, já už jsem dala dovnitř všechny suroviny, co teď, potřebuju to asi rozmíchat. Ano, ty to rozmíšáš, nám už se tu nahrývá panvica. Tak. Blondýna s mixerem. Blondýna to dáme. No, výborně, Hani. Tak je to dnes trošku mi a všem okolo změní život a začnu péct. A to jako ti cukráreň Metropol změnila život. Já dám trošičku oleja. Ale máme strašně dobrou panvicu. Já nemám ráda, když jsou ty palacinky nějaké moc masné, takže len tak to jsme si trochu premastili. Už to máš podle mě celkem vymixované. Že bych se na prvou palacinku vrhla já? Tak, já to teda zkusím. No, kolko tam to mám dať? S touto panvicou se zatím ještě nějak moc nepoznáme. Ale palacinky si už robila, hej? Palacinky už jsem ve svém životě párkrát dělala. Já mám ráda, když jsou také, víš, úplně těnučky. Já mám na těba takovou speciálnu požiadavku teraz. Jo. Sa budeme pripravovať na krém. Tak toto si sem dám zatiaľ bokom, než ťa pustím k palacinkám. A teraz mám totiž pre teba skúšku odvahy. A to je to. Ja sa bojím tmej, tak to tam dúfam nebude. Zhasnúť? Ale nie. Potrebujem, aby si oddelila žltky od bielku. Myslíš, že to zvládneš? Sem. Ano, takže prosím ťa, žltky sem a bielky sem. Jasne. No, tak to som zvedá. Nepovedlo, ale no, celkom ti to jde. Ale fakt, aby jsme mali len ty žltky. A já už mám krásnou prvou palacinku hotovou. No, ty jsou nádherné, Hani. Tenké, krásné. Já tu nahrývám ještě vodu, tu se mi robí palacinka, super. Takže takto krásně si oddělila tři žltky. Bílky nepotřebujeme, z toho si ráno můžeš urobit dietnu omeletu. Alebo pozvat nějakého kulturistu na večeru. To spíš. Teraz si k týmto žltkom pridáme, máme šlahačku, 200 ml šlahačky, tak to můžeš vlít do toho. Krásné. A trošku se mi to... Potom tady je. To ani nevím, čo je. Ne, to není co. Tak ten tam dá všetok, to je vanilkový cukor. Hlavná ochutnávačka. Ten tam dáme tiež všetok. Toto je lyžička múky. Hladkej, tu tam tiež daj.
A tuto jsou dvě až tři lyžičky, no? Co to je? To je... Tíž je to sladké, tíž cukr. Výborně. A to už je naměřeno, to tam teda taky můžu. Ano, to tam tíž můžeš hodit? Show. A schválně, co je tam to posledné, to tmavé? Co by to mohlo být? Tak to je takový kvíz na blondýny. Ale ty už jsi mi to řekla, je to... To je larva a buď z něj motýl. Je to vanilkový lusk, že jo? Výborně. Pozri se, ale... No, ale to já to asi neprehodím. Až potom, až na konci. Jo, tak... Když už aspoň něco budeme mít hotové. A Lení, že jsem tak smělá s tím vanilkovým luskem, udělám co? Tak typni si. No, hezky voní. Nějak ho nastrouhám? Ne, rozkrojíme ho. Tu prekrojím ten vanilkový lusk. Výborně. Vlastně nic tu nemáš hrubé. Jinak Hani, tak toto vyzerá vovnitř toho vanilkového lusku. Vidíš, to je celkom hnusné, fuj. Že? Fuj. To vůbec jedle? Je to, že to je černý, že to vanilkový. Protože tu žlutou farbu tam tomu dávají ty žlutka. Žlutka, žlutky. Aha. Tak a toto si trošičku těž vymixujeme. To vaření je docela to, pro intelektuál. No, to je. Fakt, vlastně toto nie je relácia o pečení, toto je intelektuálna relácia. Přesně tak. Toto si vymixujeme. No tak jsem zvědavá na to otočení tej palacinky. Jo. Házečka do vzduchu asi taky neproběhne, ale... Krásně, tak to... Výborně. No Haně, ty jsi ale šikovná. Podle mě právě jsme v tebe objevili skrytý talent a možná bych si mala dávat pozor, lebo mi tu rastí konkurencia. Já myslím, že želení, ještě mám co dohánět. Tak a teraz to dáme takto nad tu paru a zvaríme to. Z toho nám vznikne úžasný vanilkový krém. Čo? A teraz to prehodíš? Já to zkusím. No, tak. A když se spadne, tak co? No, tak... Wow! Yes, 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 dobrý, špatně, ne? No, nějak tak. Já už myslím, že to ale to bylo. Myslím, že on to... Tak, vyklopíme. No, doufám, že můj partner to neuvidí, protože on miluje sladké a já se pořád vymlouvám, že to neumím, takže jestli uvidí, že... Že ty to vlastně víš. Že to vlastně umím. No, já se teda zvrhnem na další fázu. A to jsou hrušky. Máš ráda hrušky? Miluju hrušky. Ty tiež mám ráda hrušky. Uh-huh. A teraz mě to nadchlo jako také celkom sympatické sezónné ovocie. To si hovorila, urobíme to s hruškami. Přesně tak. Ty Hani, aha, jednou rukou robíš palacinky, druhou hrušky. No, tvoje palacinky jsou trošku hrubší. Jsou silnější, veď. Ale mohla by si svému partnerovi urobiť jako také malé prekvapenie? Tyto palacinky. Už budeš vědět jako na to. Tak. A nakrájám to, protože to půjde k tomu a budeme karamelizovat. Doufám, že se nám to podarí. Už jsi někdy karamelizovala? Přesně tuhle otázku jsem čekala. Ty čekáš určitě odpověď. Ne. A teda svoje, že ano. Negativní odpověď, nekaramelizovala jsem. A je to taky trochu jazykolam, že? Přesně tak. Tak já už jsem naparená úplně kvalitně a myslím, že už z toho aj mám dokonce krém, tak já toto vypněm. Je to jak na kosmetice taky, vědíš, že ti taková... Že tak si skončit pletěvou masku zatím. A to bychom něco z toho vyrobili, nějakou pletěvou masku, hruškovou, nějaké žlutky, vajíčky. Rozhodně, no, teď se povídá, že pletěvé masky se vlastně mají udělat úplně ze všeho. No. Slyšela jsem vlastně, když máte doma jogurt a cokoliv. Jsem to urobila, ty jsi nám z toho urobila úplně nové kosmetické okýnko. Nevíš, že si vlastně všechno můžeš přírodního takhle napadlat, no? Krásně. Hani? Ano. Nebudeme robit pletěvou masku. Hani, mám v ruce ostrý předmet, tak ti ho radši nebudem dávat. Je. A dáme tam... Nepřibližuj se. Dáme tam trochu masla. Takže teda se vrhneme na ty hrušky. Prostě mi se strašně rychle. Byste to mohla manželovi normálně robit jako... Každé ráno? Jo, tak manžela nemám, až to bude můj manžel. To právě, že nie, ty ho musíš jako... Možno, že tomu trochu pridáme. Ty ho musíš jako ukecať, vieš? Na to, že by si mu to robila každé ráno. No to pozor, pozor, on mě musí ukecávat. No dobré, to jsme. Tak. Krásně. A teraz tak to dáme. Maslo.
vystrneme ty hrušky. Ty hrušky nemusí být oloupané, jak tak vidím, evidentně. Tak jako to vyrobila příroda, tak to budeme konzumovat, ne? No, to mě platí s kokosmi a ananasmi. Víš čo, vlastně toto moje tvrdění je bohově jaké dobré. Moc se hodně drž. Návrat v přírodě. Ani, tak jako, já myslím, že to bude dobré jíst. Jo, jo, jo. Tak, teraz tam dáme trošku škorice. Mám hrozně rada jinak vůně škorice. Mm-hmm. Taky. Tak. To je vlastně také, víš, jesenné, nebo, jako by si ty povedala, podzimní jedlo. No, no a dáme tam trošku citrónové šťavy. Dám tak prechuť. Normálně jako meso, keby to bylo. Teraz tam dáme 2 lyžice cukru zhruba. Tím to vlastně skaramelizujeme a ono je hrozně fajn, že ten krém, on je taký příjemně sladký a toto bude také sladšie. Palacinky nejsou moc sladké, tak to je taká nádherná kombinácia všetkého. No už, se na to teda těším. Ani pred nami je teda posledná vec, ktorú musíme spraviť, a to je zjesť to. Juhu! Ale nie, musíme to naservírovať. Tak, tak. Ja tam dám takto jednu palacinku. Jaký máš plán, Lení? Myslím, ja mám taký plán, umelecký zámer, keby si takto na polovicu dala toho krému. Aha. Pojďme takto na túto polovicu, má nám to možno trochu stieč dole. Uhum. A ten krém je úplne krásny, že? Krásny, krásny. Krásny pravý vanilkový krém. Tak lásečí. Ešte trošku. Nešetří si to domů. Chtěla se mnou. Tak, nádhera. A teraz tam dáme takto pár tých. Tak to dáme pár tých hrušek. Jinak ty hrušky jsou strašně dobré, že? Jsou úžasné. Tak hrušky ale zvládneš doma robit sama. Hrušky si myslím, že... A ten krém dávala si vůbec pozor na to, jako jsem ho robila? Ne, ale... Toto přeložíme, aby bylo vidět, co tam v tom je, hej. Uh-huh. A teraz... Trošičku pocukrujeme vanilkový, teda práškovým cukrom. Máš tam nějaký gryf takový? Nemám. No? Teraz ho ještě jen vytváram. Podle mě super. No vypadá to parádně. A sněží, Hani, sněží. Vánoce jsou tady. A protože práškový cukor je strašně dobrý s citrónom. Dokonce vo Francouzsku jedí palacinky len s citrónom a s práškovým cukrom. Tak to takto trošku. Jsme tak, Hani. Voila. Tak, máme hotové. A jdeme za ním, pomůžeš mi? No jasně, dík. Hani, ty samozřejmě jako můj host můžeš rozhodnout o tom, komu tyto úžasné palacinky zanesíme, takže? Takže samozřejmě nejlepší by bylo, kdybych si je zanesla sama sobě, ale je to takhle jako trapné, jako za přítomností televizních kamer. Takže my máme tady u nás televizi Metropol, jednu těhotnou kolegyni z produkce, tak si myslím, že by bylo fajn nakrmit i mamču i miminko. No krásné, tak jdeme za ňou. Ten. Pojďme. Tak Veru, prosím tě, já jsem dnes pěkla se svojou kolegyňou Hankou. A Hanka se rozhodla, že keďže budeš mít miminko, že bychom mohli nakrmit těba i miminko. A dnes jsme robili úžasné palacinky s vanilkovým krémem a karamelizovanými hruškami. Máš to ráda? Jakýkoliv sladký mám ráda. A mimčo má tiež rado sladké? Velmi pozitivně se jako ubírá ke sladkému, po mamince asi, no. Jste mě teď strašně hrozně zaskočili. A prezradíš nám, co to bude? No, čekám holčičku. A teda doufáme, že už to bude holčička, že nás ještě nepřekvapí, no. No, my byli jako vítr, nám to šlo docela rychle. Jsou výborný. Jo. Jsou skvělý, ale... Tak super, to jsme strašně rádi, tak samozřejmě takto tě vykrmovat budeme len pokiaľ se Mimčo nenarodí, potom ti urobíme nějaký celozrný nízkokalorický zákus. Potom jenom takovýhle krabičky, co máš vedle. Tak super, tak my jsme moc rádi a... Děkuju. A Hani, tebe děkujem za pomoc, jsi moc šikovná. Můžeš se už vydávat.